Praha 1 se 17. listopadu stala skutečným centrem města. Na Národní třídu dorazily tisíce lidí, aby uctili památku tohoto významného milníku českých dějin. Pokud bylo větší shromáždění lidí a vyjadřovali své názory, které třeba nemusely být konformní s názory třeba těmi většinovými, tak to obvykle končilo pendreky nebo vězněním. Ten velký rozdíl s dneškem je ten, že na Praze 1 máme nahlášeno 22 akcí, z nich řada z nich jsou protestní, ale prostě máme tady svobodu slova a já jsem hrozně rád, že i ti lidé, kteří třeba nemají většinové názory, je tady mohou vyjádřit. Usil jsem to samozřejmě pětou, to je ta základní věc, na kterou si musíme vzpomenout, protože ať si říká, kdo chce, co chce, byl to pro nás každopádně největší předěl v novodobých dějinách. Předěl k lepšímu, i když ta 25-letá minulost byla trošku rozporuplná. No a teď už bychom měli, dle mého názoru, slavit, protože je co slavit. Jednou z akcí byl také happening Dvě totality stačily, který ustil 75. výročí Dne boje za svobodu a demokracii v roce 1939 a 25. výročí odstartování sametové revoluce, která vedla ke svržení totalitního komunistického režimu v tehdejším Československu. Řečníci, kteří se tady vystřídali, jsou členové jak z parlamentu, tak bývalý pan primátor, tak i já jako starosta Prahy 1 jsme připomněli význam těch událostí, připomněli jsme to, že je potřeba bojovat proti přetvářením těchto faktů, proti prostě špatnému výkladu 17. listopadu. Během 25 let od sametové revoluce došlo v naší společnosti k mnoha změnám. Tisíce lidí nyní v centru města ukázali, že si činů, které revoluci odstartovali, velmi váží. Veronika Dolečková, Televize Praha.